Svět je to úplné místo, plné tajuplných věcí, ještě tajuplnějších konspiračních teorií, kterých je neomezené množství, ale mají omezený počet společných vlastností a to tři. Nic se neděje náhodou, zdání klame a všechno souvisí se vším. A abyste se v tom vyznali, jsme tady my, Honza Palička a Marek Korej, který měl šanci představit se v minulé epizodě, takže teď už ji nemá. Ach jo. Promiň, Marku. Zároveň tě tady vítám. Díky, čau. Eh, mohli jste si všimnout, že vypadáme úplně stejně jako v minulé epizodě, protože to natáčíme v jeden den a zase jsme dlouhý, jak jeden Před před platou Klony útočí, stále klony budou útočit. V minulé epizodě jste se dozvěděli příběhy Baracka Obamy, který není Barakem Obamou, ale Barry Soetorem a Majka Pence v tři 3000 majků penců. A teď přejdeme plynule, přeskočíme aktuality, takže to možná bude o tolik kratší přeskočíme, tady si uděláme takhle, jako si to projedeme, připomeneme si, co jsme si povídali minule. Kdyby vás to zajímalo, tak si to můžete znova poslechnout, není to tak dlouho. A... ale je to dlouhé. A je to, i nejde to dlouho, ale je to dlouhé. No a začneme tady u těchto klonů. Co pak je to za sympatického fešáka? Sympatického fešáka tam nevidím, ale vidím <laughs> tam dva Vladimíry Putiny když zač opět vezmu to trošku jako po Obamovsku, po minulé epizodě, kde jsem začal něčím, co ještě nějaké elementární základy dávání smyslu splňovalo, tak to udělám tady stejně. Začnu něčím, co jako je konspirační teorií, která možná není konspirační teorie, dává to jakýsi taký smysl a plynule se dostanu k něčemu, co je úplně, jak kdyby někomu dělal někdo místo mozku hranostaje. K úplným krvěnám, jako máme vždycky. Jako máme vždycky. Tak tady Volodia, prezident teroristického státu jménem Rusko, tak je dlouhodobě obvinován z toho, že na veřejnosti nevystupuje on, ale jeho dvojník, respektive hned několik dvojníků. Kreml a i sám Putin to opakovaně popírají, protože asi co jiného jim zbývá. A dokonce i reportér tiskové agentury ruské TAS tak přišel na nějakou tiskovou konferenci s tím, že se Putina zeptal: Jste to skutečně vy? A on mu na to řekl: Ano, jsem to já, stejně jako jsem to vždycky byl já. Ani když mi reálně šlo o život a hrozil mi útok teroristů na můj život, tak jsem to vždy byl já, protože jsem velmi odvážný. Hrozil mi útok teroristů na můj život? Je to volný překlad z ruštiny, kterou příliš nevládnu. Já bych se nedělal, by to takhle řekl s tím tohle Siflem. Zní, tohle zní spíš jako Trump. Na můj skvělý život. Na můj, skvělý, na můj úžasný život. E, šéf ukrajinské rozvědky jménem Kiril Budanov nicméně tvrdí opak a tvrdí, že ty Putinové, který vidíme, jsou ve skutečnosti tři různí lidé. Respektive čtyři různí lidé, protože je tam tady OG, Volodia a pak jsou tam tři dvojníci což jsou muži, kteří byli Vladimíru Putinovi podobní a ještě museli podstoupit plastické operace, aby mu byli více podobní. Ku příkladu si asi museli nechat napíchat kilobotoxu stejně jako ten původní. Se na to napil, protože to je lepší než botox. A Kirill Budanov říká, že tedy ty dvojníky začal ve velkém používat až teď s válkou na Ukrajině, protože trpí paranojou, bojí se o svůj život, bojí se, že bude někde napaden a přijde o svůj úžasný život. A předtím ničím z toho netrpěl. Předtím ničím z toho zjevně tolik netrpěl. A ukrajinská rozvědka údajně má tým několika lidí, kteří řeší jenom z videí, jestli je to skutečný Putin nebo ne. Přišli tady k tomu, že jsou to uh, čtyři různí lidé, přičemž jen jeden z nich je Putin. Tady můžeme vidět... <laughs> Tohle je připomíná nějaký ty grafik, který Putin si dnes ty. <laughs> který Putin si dnes ty. Uh, ten horní by měl být originál. Pak tady máme takového jako s širší čelistí. Taky Aziat. Nějakého s uší čelistí a trošku vystouplýším čelem. A pak je tady ještě nějaký čtvrtý, který se asi vyskytuje málo často, protože na rozdíl od ostatních má jenom polovinu fotografií. Mně připomíná asi Fatsardu, ten spodní. Mohl by to být on. Tak, jednotliví Putinové se liší, ku příkladu, podle čeho je poznáte, tak je tvar ucha. Protože ucho by mělo být podobně něco jako otisk prstu. Je to něco, co má každý člověk jiné, individuální, za života se to nemění. A tady různí Putinové, kteří se vyskytli na veřejnosti, mají mít drobné odlišnosti, což teda teď upřímně musím říct, když na to koukám, tak mi nepřijde, že by měli, ale. Ty... Už jsme tu měli divnější věci. Upl nejsem úplný ucholog, takže nedokážu tady dát totálně kvalifikovaný závěr. Mají mít tedy různé uši, což asi nechám na posouzení každého jednotlivého diváka. Kromě různých uší mají mít i různé brady. Což už teda <laughs> uh, řekněme, že z těchto fotek tohle je poněkud kredibilnější. Protože uh, dá se to poznat podle toho například, že tento Putin v levou bradu má a Putin prostřední ne. Mně přijde, že Putin prostřední má problém s ledvinama. Takový oteklej hrozně. A jsou to, jsou to mimochodem fotky, které jsou všechny pořízené v rozmezí jednoho měsíce. První Putin je z konce února 2023 a pak dokonce tyhle ty dvě fotky, prostřední a pravý Putin, jsou od, dělí od sebe pouhý den. Na jedné je zachycen v Sevastopolu a na druhé v Mariupolu. A tam teda jako si troufám tvrdit, že doopravdy si ten člověk úplně podobný není. Plus tady, když se podíváme, tak další, na čem uh, ukrajinští rozvědčíci ilustrují to, že se má jednat o dvojníky, je to, že Putin byl vždy známý tím, že se stranil lidí. Dokonce, když někde byl, tak byl obklopen ochrankou a ani si nikoho nepouštěl k tělu, byl to velice chladný muž. A jeden z těch dvojníků má být prý velice jako živé a žoviální povahy. A když je zrovna nasazen mezi lidi, tak se s nimi různě objímá, líbá a fotí. A to je fake. Hmm. Takže tady vidíme fejkového Putina, která líbá e, děvče, myslím si, že v machačkale, ale to asi není podstatné. Zároveň, zároveň si nemyslím, že by to bylo podstatné. Další vadou je to, že ať se podařilo najít vizuálně podobné lidi Vladimíru Putinovi, tak e, nejsou úplně stejně velcí. Jakože jsou vyšší všichni. Ku podivu, ne, to bych si taky říkal, protože. Putin je ve skrze poměrně jako člověk malého zrůstu, myslím si, že má 1,68 m, ale jeden z jeho dvojníků je ještě menší, tohle se tomu zase vrátím, a když tady otevíral nějakou školu, tak je vidět, že oblek je mu zhruba tak o číslo větší, stejně jako kalhoty, a má boty na poměrně výrazné platformě, což normálně Putin... Navzdory tomu, že podle mě trpí nějaký má jako komplexama, tak takhle jako viditelně to nemá. Myslím, ale... že, má, že on má spíš takový ty boty, které mají tu výstelku vevnitř, že to jako zvenčí to vypadá jako normální bota, ale máš tam jako, že máš prostě přizvedlou patu, jakože to vypadá, jakože vlastně ty seš formálně na podpatku a viděl ten podpatek jsem... je součást té boty. Tady jsi, úplně nesouhlasím, protože jsem viděl spoustu videí na YouTube, kde má to i to. A... A tak to se viděl toho dvojníka, že jo? No to, to, je to byl, to byl malý Putin. A to bylo už před x lety třeba, jo? když se třeba setkával ten... s Merklovou nebo tak. Třeba je to ten původní malý Putin. A tam je komický, že on prostě jde po té runway, nebo mh, kde, kde vystupuje z letadla. A teďka ta nohavice, evidentně jako lidská noha se nějak ohýbá, že jo? ten kotník je na určitý místě. A najednou ten ohyb není tam, kde bys ho čekal ve spodu, ale je skoro v půlce té holeně. Že opravdu ten, ta platforma nebo to, co má hmm. uvnitř boty, ten mechanismus je fakt vysoký. Pak ještě tady jsem jeden obrázek přeskočil, což když se vrátím tady k té teorii toho, že Putin se nikdy nesetkával s lidmi, tak jsou známé fotky toho, že když už se s lidmi setkával, tak to nebyly žádní lidé, ale byli to agenti FSB, kteří s ním putovali a tu pozovali jako vojáci, tu jako rodina, tu jako rybáři a jsou to pořád ty stejní. Kdežto jeho žoviální dvojník, hodný Putin, Veselý Vladimír, tak ten se běžně setkává a bratří s obyčejnými Rusy, kterými by ten původní Putin měl spíše pohrdat. Hele, hodný, máme tady pretty Pense a hodného Putina. Pence a dvě věci, co se nemohly stát. Vojál Putin. To by byla jedna teorie, která tady si troufám říct, že to, co jsme teď si řekli, ani konspirační teorie být nemusí, protože to, že se Vladimír Putin nechává na veřejnosti zastupovat dvojníky, je klidně možný, nikdo by se tomu úplně nedivil a, a co už. Dostáváme se o úroveň vejš. A tou úrovní je to... O schizo úroveň. O schizo výš. A tou úrovní je to, že současný Putin není Putin, ale dvojník. Kaputin. Kaputin. Můžeme si to demonstrovat na tom, že nalevo vidíme Vladimíra Putina, když zhruba v době, kdy se stal prezidentem kolem roku 2000, teď tady vidíme současného Putina a nejsou si úplně tak moc podobní, což teda upřímně jako smysl dává, že když člověk ze stár nebo 20 let, tak občas vypadá trošku jinak, buď je oteklej, nebo je nabotoxovaný, nebo, nebo, se, nebo se prostě něco stalo. A jako si muž navíc v Rusku navíc v takhle stresující pozici a divíš se, že po 20 letech vypadáš k nerozezná, teda jako, že by ses nepoznal. Tak. Tady máme ještě pak další srovnání. Jo, vidíme tady OG a klon. A teorie spočívá v tom, že v roce 2014 měl být Vladimír Putin zavražděn. Mělo se jednat o tajnou operaci zruženou služeb CIA a britské MI5, kde odstranili Putina poté, co spáchal invazi na Krym. A Kremlu bylo tak trapné přiznat, že západní tajné služby, které stále označují za neschopné, jim zabili Vladimíra Putina, že prostě řekli jednomu z těch dvojníků, tak Sergeji, teď jsi Vladimír. A onen Sergej, což je jméno, které jsem si vymyslel, zároveň se tak v Rusku jmenuje kde kdo, takže to možná skutečně Sergej je, se jim trošku vymkl kontrole, protože se ukázalo, že je ještě větší psychopat než původní Putin. Což dává drobný smysl v tom, že když si vezmete jako působení Vladimíra Putina mezi lety třeba 2000 a 2005, tak bylo opoznání smysluplnější, mírnější, netroufám se úplně říct liberálnější, ale prostě jako nebyla to zdaleka taková magorárna. A byl to člověk, který se aspoň trošku jako otvíral tím, že se bude s tím západem aspoň jako bavit a nebude jako vraždit každého na potkání, protože to byl ten původní, ale ten bohužel, o něj jsme bohužel přišli. Taková škoda. No, škoda. Tak řekl si bohužel. Bohužel, no, tak byl lepší prej. Důkazem by mělo být taky to, že zhruba touto dobou se Vladimír Putin rozvedl se svou manželkou Ludmilou, což teda tu tady nemáme, máme tam Angelu Merklovou, což vysvětlím, ale rozvedl se s manželkou Ludmilou, která úplně zmizela z veřejnosti a bylo to prostě proto, že Ludmila Putinová odmítala dál vystupovat jako manželka dvojníka svého zavražděného muže, takže požádala ona o rozvod, bylo jí vyhověno, šla si nevím, do ochrany světků nebo kam chodí tyhle lidi v Rusku. Možná do gulagu. Do gulagu, spíš. A ona jediná tedy zná pravdu. A dvojník, na rozdíl od Vladimíra Putina, který byl věrným manželem a otcem dvou dcer, tak se utrhl z řetězu. Kromě toho, tedy, jakože začal válčit a napadat cizí státy, tak začal také plodit děti s milenkami, což předtím ten původní nedělal. Ještě dovol jednu poznámku. Já mám takový dojem, že ta Ludmila Putinová nikdy nebyla vidět. No, byla na hrozně málo fotkách. No. ale třeba. Pokud jste žili v 80. letech v Jevanech, kde mám trvalé bydliště, tak jste mohli vidět Ludmilu Putinovou. Byla tam jako na výstavě? Nebo? V zásadě něco takového. Protože v Jevanech je takový objekt, byl to původně hotel, pak to zabralo něco, co se jmenovalo Mezinárodní vydavatelství otázky míru a socialismu což v zásadě bylo jenom jako krycí organizace pro ruský špiony, který tak jako představovali... Řešili otázky míru a socialismu. Měli řešit otázky míru a socialismu, představovali se jako zahraniční korespondenti a v zásadě to byla jenom nějaká špionská síť. No a jednou z těch, kteří tam byli, byla paní Ludmila Putinová, která tam byla s dcerami a jednou za čas jsme tam mohli vidět dokonce i jejího manžela Vladimíra, který přijel ze své KGB domoviny v Drážďanech. Tak. Takže česká stopa Vladimíra Putina, kterému se tam podle mě mimořádně líbilo, protože doteď tam má vilu. Teda teď si myslím, že můj stát nějak zabavuje, ale je tam v Ivanech taková jako omšalá socialistická vila, která nebyla ani v majetku Ruské federace, ale byla vyloženě v majetku kanceláře prezidenta. To je sranda. A zároveň mě napadlo, že Donald Trump skrze svoje manželství s dnes na golfovém hřišti pohřbenou Ivanou Trumpovou, Taky jezdil často uh, do Československa. Myslím, že to tak byl jednou. Teoreticky jednou? Jo, byl tu jednou na takého poř... Taky děti jezdili hodně. Jo, Donald tady byl jednou na pohřbu starého Zelníčka v Gotwaldově, aha, aha. Z čeho jsou ty geniální fotky, jak tam stojí ten Trump v tom obleku, úplně to na, na hřbitově ve Zlíně a za něm jsou paneláky. A který to byl rok? Než... 80 něco. Tak teoreticky se mohli v jeden čas nacházet v oba na, na území Československa no, To je vlastně pravda. Jako, mohli jsme mít na území Československa jako v jeden den Putina a Trumpa. a Trumpa. Což je taky zajímavá konspirační teorie, která se možná naplnila. Ale pokud ne, tak se minuli o pár, o pár let. Nevím dál. Nevím dál. Vraťme se k nahrazenému tady eh, Vladimírovi. Dalším z důkazů totiž je to, že bohužel dvojník, ač mu byl podobný, tak jednou věcí nevládl a tou věcí je Němčina. Protože, což jsem teda zmínil v jevanské historce, Vladimír Putin v 80. letech sloužil jako důstojník KGB v německých drážďanech a díky tomu by měl umět perfektně německy. Což dokládá to, že třeba na fotce vlevo s Angelou Merklovou, která je z roku 2013, si s ní normálně povídal a vedl s ní ta jednání v Němčině. Protože německy hovořil. Vedle toho máme fotku z roku 2015, což už původní Putin měl být mrtvý a nahrazený dvojníkem, kde Putin řekl německy možná guten tag a pak mluvili skrz tlumočníka každý ve svém jazyce. Protože zjevně se rusové nechtěli prokecnout a nenaučili toho člověka německy, protože asi jako umí jenom jako Putin vypadat, bohužel. A zároveň této teorii by mělo nahrávat to, že ten Putin, když zemřel, tak zhruba na dva, to bylo období, kdy zhruba na 12 dní zmizel, že prostě nebyl nikde v médiích, že on měl nějaký tiskovky, kde prostě něcož bleptal o invazi na Krym pak prostě zmizel. A když se objevil, tak měl být při nebývalé nervózní a bylo vidět, že prostě se nesítí úplně komfortně, protože tak to byl první, první den v práci nového Vladimíra když se podíváme na tu teorii o smrti Vladimíra Putina v roce 2013, 14, pardon, detailněji, tak autorem této teorie je muž, který se jmenuje Patrick Skrivner. Opírá to o to, co už jsem vlastně říkal, že to byl tedy plán západních tajných služeb, které Putina odstranili. Zároveň jedním z důkazů, které předkládá, je to, že v této době, v roce 2014, se změnila fotka Vladimíra Putina na Wikipedii. Byla tam tato, objevila se tam tato. Mm -hmm. Tito dva Putinové si nejsou příliš podobní. Já bych tomu jenom chtěl říct, že už je s námi jako linka, že určující je fotka na Wikipedii. Hele, určující pro mnoho autorů akademických prací je to, co je na Wikipedii, a občas se to ukazuje jako. To, že je to, taky že to není úplně dobrá volba. <laughs> Každopádně, reálně je to to, co jsme si tady říkali. Zubčas se tam ty fotky jako měnějí lidem podle toho, jak stárnou, a prostě po 13 letech. – Bylo čas vyměnit. – Když se vrátíme k první osobě, o které jsme se bavili v minulý epizodě, když si srovnáte fotku Baracka Obamy, který nastupoval a Baracka Obamy, který mm -hmm. končil, taky jako vypadá jako svůj vlastní dědeček a to tam byl 8 let. Řekněme si, že ono víc ať už Ameriku nebo Rusko nebo on, cokoliv si na člověku vybere trošku jako daň v tom, jak vypadá. že to rusko bude horší. Rusko bude ne? asi horší, protože tady to můžeme vidět, když, teda nepřij, <laughs> když nepřijmeme verzi, že to je klon nebo dvojník nebo něco podobného. Podle Skrivnera taky je klíčem k této záhadě Ludmila Putinová, která jediná ví, co se děje. Dokonce tvrdí Skrivner, že s Ludmilou Putinovou měl možnost v Němčině udělat rozhovor, kde mu přiznala, že Putin je mrtvý ale zároveň mu zakázala ten rozhovor nahrávat, takže má jenom textovou část. Taková smůla. Seems legit. A dalším z důkazů podle Skrivnera je to, že v době toho údajného atentátu, kdy k němu mělo dojít, byla v Černém moři americká válečná loď Donald Cook, která pak náhle odplula. Hmm. hmm co dovezla tomu, jim toho fake Putina? Co k tomu říct? Možná jim dovezla fakeového Putina. Jo, tohle to mám až potom, to jsem se překlik. A teď si možná říkáte hele, je to uhozený, ale ne, není, není to zas až tak úplně debilní. Ale ono to úplně debilní je, když se pročtete dál uh, s pisem Patrika Skrivnera, což jsem udělal za vás, aby si to dělat nemuseli, protože opravdu není o co stát. Tento dobrý muž uh, totiž, kromě tedy teorie o tom, že Vladimír Putin byl nahrazen svým vojníkem po co byl zavražděn západními spravodajskými službami. Přišel například i s tím, že Angela Merkelová je ve skutečnosti dcerou Adolfa Hitlera. Adolf Hitler byl zároveň bratrancem Vincenta Churchilla. Spojené státy americké jsou ve skutečnosti kolonií Izraele, který všechno, co se tam děje, řídí. A Pentagon nepodléhá ničí kontrole, protože Pentagon je samostatný stát, který je postaven na báze a modelu Vatikánu. Já jsem se v tom ztratil. Takže Winston Churchill a Angela Merklová jsou bráchové. A oba jsou Mike Pence. Putin, Putin, je s Mikem Pencem, nevím, chodili spolu do kroužku někam. Přesně tak. Takže, jak jsme se tady demonstrovali, začalo to něco jako slibně, což je trošku... to <laughs> je eufem... to slibně dopadlo to Je to možná eufemismus, ale dopadlo to jako vždycky tím, že autor této teorie je viditelně úplný magor. Podobně jako Vladimír Putin. Hmm. Nicméně, podobně jako v případě Baracka Obamy, vyvstává otázka, kdo vůbec je Vladimír Putin. Magor. Magor. A je to Magor, který se podle oficiální verze narodil 7. října v Petrohradu, nebo no tehdy to možná byl ještě Leningrad, nevím, kdy úplně došlo k přejmenování tady této ruské metropole. Měl se narodit těmto dvěma lidem, kde máme tady jeho matku Marii Ivanovnu a otce Vladimíra Spiridonoviče Putinovi. Přičemž takovou zajímavostí je, že Putinův dědeček, otec tady, Vladimíra Spiridonoviče, Spiridon Putin, měl být osobním kuchařem jak Lenina, tak Stalina. Bohužel jim nevařil takové speciality jako třeba kuře na jedu, takže... <laughs> kuře na třiankáli. Mohl, Mohl trošku zvrátit chod dějin podobně jako Mike Pence, ale neudělal tak. Ale já se obávám, že v Rusku hm, jakoby vždycky přijde další magor. Eh, bohužel tam se člověk nevyber. Hro. Tam jako takhle v Rusku za uplynulých 100 let... jako. Nejpozitivnější bylo, když tam byl vožralý dědek. který uměl zábavně tančit a smál se u toho svým rudým alkoholickým nosem. No. To bylo celá v pohodě. To, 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 tam, je, to tam je jako výběr z hroznů. Když, když jsi prostě senilní alkáč, tak je to vlastně dobrý. Ale zpátky k kořenům Vladimíra Vladimíroviče Putina. Jeho rodiče měli být velmi prostí, dělní lidé, kteří měli tu smůlu, že dva synové jim předtím pomřeli jeden zemřel na nějakou nemoc ve věku dvou let a druhý, protože matka Vladimíra Putina byla v Leningradě během jeho obléhání, takže ten bratr zemřel jako novorozenec, zemřel hlady. Dokonce měla i ta matka být téměř jako na pokraji smrti vyhledověním, ale ta, to okupování skončilo v podstatě jako pár dní předtím, než by taky zemřela, takže téměř zázračně přežila. I Putinův otec měl z války přijít jako, jako mrzák, který měl jednu nohu prý úplně tak zdeformovanou, že vlastně jako skoro nemohl chodit, měl celoživotní bolesti. Nebyli na tom úplně nejlíp. A teorie pracují s tím, že protože otec měl být invalida a matka měla být v důsledku toho, že málem se nedožila konce války, měla jí to způsobit neplodnost, Zároveň oběma v roce narození Vladimíra Putina bylo přes 40 let, což nebyl v tehdejším Sovětském svazu úplně standard. Naopak bych si troufal říct, že v tomto věku v Sovětském svazu mnoha lidí už bylo prarodiči. A nebo už se blížili délce dožití. Nebo se blížili délce dožití. Čímž pádem ani Vladimír nemůže být jejich dítětem. A tohoto chlapce měli adoptovat. Z možná z Kenny, ale spíš z Gruzie. Protože v Gruzii se našla tato žena, která se shodou okolností jmenuje Věra Putinová a paní Věra přišla s tím, že když proběhly prezidentské volby v roce 1999 a viděla nového prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina, tak se řekla, ten je můj. Protože příběh této ještě prostší ženy z ještě prostší Gruzie nebyl úplně veselý. Měl se jí narodit malý Vladimír, dokonce o dva roky dříve, než se oficiálně uvádí. A měl se jí narodit s jistým mechanikem, který se jmenoval Platon Privalov. – Platon? – Platon. <laughs> – <laughs> <laughs> Jeden je Spiridon a druhý Platon. Vla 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 – Vladimír Putin, syn <laughs> vlivy, Řecké vlivy. – Řecké vlivy v Gruzii. A s tímto mechanikem Platónem měla mít Věra Putinová poměr. <laughs> Mechanik Platón. A tento poměr skončil neblaze, protože Věra Putinová, když Platónovi oznámila, že čeká, <laughs> že čeká dítě, tak jí, pla, Platón, jí Platón oznámil, že už, nějaká, že už nějaké má a o, druhé nestojí a, odkop, od, a těhotnou jí odkopl. Takže nebyl, nebyl, to takový dobrák. Jako Ještě, že prv... se nemenoval Archimedes, řekl by jí nerušme kruhy. Nebyl to takový dobrák jako první manželka Baramka Oba, staršího, která tyto prohřešky proti manželství zjevně tolerovala. Potom si paní Putinová našla nového přítele, což byl gruzínský, vo, gruzínský voják Georgi Ošpašvili, <laughs> který ale malého Vladimíra velmi neměl rád, tvrdil o něm, že je to zbytečný bastard. Neměl pravdu. Což vlastně jako, kdyby se to stalo, tak, tak má pravdu. A v roce 1960. donutil se dítěte zbavit. Přičemž to spočívalo v tom, že ona ho poslala do Ruska, kde ho asi s chodou okolností kde ho adoptovali, adoptovali lidi, kteří se jmenovali stejně. Zajímavý. To mě, na tom jako fascinuje, že prostě ti jako pošleš do Ruska a tam ze všech lidí tě prostě adoptují jiný Putinovi, takže se nemusíš zvykat na nový příjmení. Rusko, Rusko. země neomezených možností. Ru přesně, Rusko, omez, Rusko, Rusko země s omezeným počtem neomezených možností paní Putinová přišla s tím, že má důkaz. Je to tato fotka, na níž zakuklené dítě má být Vladimírem Putinem. Jemu řekl bych o něco méně podobné než jeho dvojníci, ale možný je všechno. A dalším důkazem je to, že na základní škole v městečku, kde paní Putinová žila tak měl být zapsaný jistý Vladimír Putin gruzínské národnosti v letech 58 až 59. Mm -hmm. Což asi si řekněme, že krom toho teda, že ten zápis nikdo nikdy neviděl, tak když už se ti podaří jako poslat Parchanta 6000 km někam do hajzlu, kdo ho lidi, co se stejně menou, tak je dost možný, že v té vesnici bylo těch Putinů víc, když už, tam jako no, je tady, když už je tam tady věra. Jediný, co tam sedí, tak je čas, protože on je nějaký ročník 52, 51 něco takového. Je 52, ale tady Věrka tvrdí, že je 50. Jo, ona to měla o dva roky napřed. Ona, to měla, ona, ona předběhla dobu. Dokonce tvrdí, že i učitelka z této školy si malého Vladimíra pamatuje jako malého, ale velmi soutěživého chlapce. A dokonce za tou učitelkou pak měla přijít KGB, která jí řekla, že když jako prozradí, že tam tento chlapec studoval, takže ji zavraždí. Já myslím, že půjde do Krymu. To je blbej vtip, co? Do, Krimu pak Nevím, š... dál. do, do Krymu do pak, do, Krimu pak, <laughs> na Krimu. do Krimu pak, šel Vladimír a stálo ho to život ze strany CIA. Další tady řekněme z důkazu, který se týkají tohoto případu, je to, že údajně se tím měli zabývat dva novináři tímto případem, přičemž oba za záhadných důvodů zemřeli. To je v Rusku docela obvyklý. Jeden z nich byl Rus, který se jmenoval Artyom Borovek, který zemřel při nehodě letadla. Vypadlo z okna? Nevypadlo z okna, vypadlo letadlo s ním okna. z nebe. Vypadlo, <laughs> vypadlo, vypadlo z letadlo, z okna. Letadlo, letadlo, vypadlo z nebe. Byl to člověk, který měl s Putinem problémy, nebyl úplně jeho příznivcem, chtěl o něm něco odhalit, ale spíš se to jako teda týkalo napojení na oligarchy, mhm. proto zemřel. A pak se tím měl ještě zabývat italský novinář, který se jmenoval Antonio Russo a ten byl zavražděn. Russo? Protože... Jak jinak by se měl jmenovat podle tebe? Ještě možná Běloruso. Ale... Bieloruso. <laughs> a ten, ten, ten vyšetřoval Lukašenka Běloruso. A skončil někde pod kolik kombajnu. A ten byl tedy zavražděn, ale byl zavražděn Protože zároveň psal o italské mafii, což taky asi není jako v této zemi úplně nejlepší Takže tajema, máš, které si můžeš vybrat jednoho, který spadl v letadle, což při kvalitě ruských letadel, nebo jako ne kvalita je dobrá, ale ta technická následná údržba už tolik ne. A druhý teda, který psal o italské mafii. A co je zajímavé, tak uh, ti oficiální Putinovi rodičové, tady možná máme. Jo, tady máme fotku už staršího Putina se svými rodiči, kde je vidět, že to byli skutečně jako staří lidé, že prostě Putinovi je tady něco kolem dvacítky, těsně, po, těsně na 20. Tak to měl blbý. A je vidět, že prostě jeho rodiče, kteří ho měli snad ve 40, už jsou to prostě jako starý lidi. No. A ani jeden z nich se nedožil jeho prezidentství, oba zemřeli těsně předtím, než se stal prezidentem. Zatímco paní Věra... A je tu dodnes, ne? Zemřela v červnu. Ať jsme to měli natočit dřív, no. Paní Věra zemřela v červnu, takže ještě mohla promluvit, už nemůže, už byla umlčena dvojníkem svého neexistujícího syna. Sergejem. Sergejem. A co na tom trošku nesedí je to, že podle této teorie byl Putin paní Věrou odeslán do Ruska na zkušenou za jinými Putinovi jako desetiletý. Nicméně není jich moc, ale existují fotky jako třeba tato, kdy je Vladimír Putin s, tady s Marí Ivanovnou Putinovou, což byla jeho oficiální matka, viditelně mladší než desetiletý, je mu tady na té fotce tak pět. A přiznejme si i to, že tento chlapeček, na rozdíl od zakukleného chlapce, kterého prezentovala Věra Putinová z Gruzie, i trošku připomíná Vladimíra Putina. O něco víc. Já vidím prostě malý ruský dítě. Tam prostě tak je tam, je tam nějaký Jako, rusá... Může to být Rus, je tam Putin, jasně. Je tam Rusáček prostě, no, tak, tak. stačí. To, co tvrdila Věra Putinová, je poměrně uhozené, ale ještě ne tak moc. Protože eh, Vladimír Putin jako bývalý KGBák a současný Magor je hodně háklivý na to, co se o něm kde píše, takže neexistují jiné jeho úplně jako v Rusku vydané autobiografie, no biografie, ne autobiografie, než, autobiografie. Než, než vlastně autobiografie, kde on měl absolutně pod kontrolou informace, které chce, aby o něm byly známé. Ale i v těch oficiálních biografiích jsou jisté nesrovnalosti. Krom toho, že on sám vždycky říkal, že jeho rodiče byli chudí, bezvýznamní lidé a on se prostě vypracoval, tak třeba vzpomíná na to, že otec mu dal do první třídy jako dárek náramkové hodinky, což tehdy v Rusku byla vzácnost, kterou měli opravdu jenom bohatí a chudí lidé si to nemohli dovolit. Zároveň vypráví Putin o tom, že dětství strávil v Petrohradském bytě, který museli sdílet ještě s další nějakou židovskou rodinou a byli opravdu chudí. Ale zároveň popisuje, jak z rodiči jezdil na chatu, což taky asi jako úplně lidi tady z nějaký komunálky jako neměli běžně. Jak se doma díval na televizi. Tak, ta televize mě teda šokuje víc. A jak doma měli telefon. Ku příkladu... Ještě řekni, že měli splakovací záchod. Ku příkladu, já, když jsem byl dítě, tak my jsme až v roce 93, když jsme byli 4 roky, k nám byla zavedená pevná linka a to byl normální byt na Vinohradech. A když tak chodili jsme volat k sousedům, než se nám dostal telefon. A Putin v Zemljance, v Petrohradu, v Poválce měl telefon. A byl chudej. Hm? Takže on nezavolat mohl, ale ty jemu ne? Další věc je, že když se Putin dostal na Petrohradskou univerzitu, tak byl jediným studentem, který měl vlastní osobní automobil. Který byl takový nedostatek, že čekací doba na ně byla asi pět let, než se rozjela jako masovější výroba. Ale tohle to teda uh, má objektivní vysvětlení, který spočívá v tom, že jeho rodiče vyhráli osobní automobil údajně v loterii a dali mu ho. Pěkný. M měli ho rádi, což jako. Uh, je smutný, že oni ho měli rádi a on si zjevně z té lásky moc neodnesl. Někde tam prostě došlo k selhání. Asi mu chyběla paní Věra. To se tak stává. A teď se dostáváme k tomu, jak se vůbec dostala tu univerzitu, protože na střední škole to vůbec neměl být žádný excelentní student. Naopak měl to být takový jako průměrný trojkař, který na to spíš jako kašlal a bavilo ho spíš s klukama se někde rvát a tak jako proplouval životem. A pak byl přijat na univerzitu, kde na jedno místo se hlásilo 400 uchazečů, byla tam brána jenom elita, ještě na obor práva, což bylo fakt jako, tam se pouštěly ty nejlepší. Takže se, má se za to, že byl už na střední škole vytipován KGB jako dokonalý chladnokrevný psychopat a KGB se ho grumovala a dávala mu všechny tyhle ty dárky, třeba jako sfejkovali, že rodiče vyhráli v loterii, tak chlapče, tady máš auto, hlavně nás poslouchej, Občas nám řekni, když tady nějaký ze spolužáků řekne, že komunismus není úplně tak fajn. Takže to měl být člověk, měl to být člověk KGB. A od počátku se mělo jednat o projekt KGB, kteří ho tam protlačili a udělali z něj vůdce Ruska. A proč udělali vůdce Ruska právě z Vladimíra Putina? Troufáš si odhadnout? Protože se charakterově nevymyká svým předchůdcům? To taky, ale hlavně proto, že to není Vladimír Putin. Je to Berisoetoro. Není to ani Berisoetoro, není to ani syn těchto dvou Počkej, dobrých, prostých lidí. Je to Vera Putinová. Není to ani Vera Putinová. Tak už jsem v koncích. <laughs> jo, jo. Je to ras Putin. Ras skutečně je, ale konspirační teorie počítají s tím, že. A teď to má dvě větve, které jsou debilní a debilnější. Podle větve debilní má být potomkem. Grigorie Rasputina, známého excentrického mnicha, šílence a osobního přítele posledního cara Mikuláše II., který byl zavražděn. A, jeho ženy. a jeho, hlavně jeho, hlavně ženy, jeho ženy. hlavně, jeho, ženy, hlavně jeho ženy, což je možná jeden z důvodů, proč Grigorie Rasputin byl zavražděn, což se ukázalo obtížnějším, než by se mohlo zdát. No, oni ho naháněli, zmátili, pobodali, postřelili, svázali, do, řeky. hodili do ledové řeky, někdy v lednu nebo kde to bylo. A, nic. a on se stejně rozvázal a vyles na břeh a až a tam teda zřelil na podchlazení. Každopádně podle této konspirační teorie Grigory Rasputin ve skutečnosti nezemřel, byl nějakými mocipány, kteří tušili pád uh, carského Ruska a následku komunismu, Pence. nejspíš nějakými penci tehdejší doby, byl ukryt, měl nejprve syna, a ten syn pak měl vnuka a tam teprve KGB vycítila, že už je ten správný čas instalovat tady tohoto Rasputinova potomka, jako legitimního vládce Ruska. E, není, ta druhá teorie, ta retardovanější, spočívá v tom, že to není žádný vnuk Grigory Rasputina. Protože je to sám Rasputin. Respektive reinkarnace. <laughs> Grigory Rasputin totiž čekal zhruba 60 let na to, aby se mohla jeho duše vtělit do těla tohoto malého chlapce, kterého jsme viděli na metřeschozním snímku, do malého Vladimíra. A teď teda si vybíjí všechno tu frustraci, že uh, ruský národ ho zavraždil a on se mu teď bude mstít tím, že bude despotickým vládcem. Zároveň bych tady chtěl upozornit na skutečnost, že Grigory Rasputin byl známý tím, že měl dva metry. Takže pokud se někdy reinkarnujete zjevně tím přijdete zhruba o 30 cm výšky. Čímž tady můžu rozvířit konspirační teorie, že Hasbula je ve skutečnosti re reinkarnovaný Jiří Krytinář. A nebo na potřetí Putin. A nebo na potřetí Putin. Další věc, kterou byl Rasputin známý, bylo to, že byl alkoholik a tím, že měl rekordně velký penis, který je naložen... No pozor, pozor. Tady k tomu mám něco, protože je to taková urban legend. Já jsem i studentům, když jsem učil, říkal o tom, že v muzeu erotiky, někde v Petrohradu nebo kde, je naložený penis ve zavařovačce. Ten penis by měl mít 12 palců, což je nějakých je hodně. 30 cm, něco takového. A podle legendy je to v podstatě rasputinův penis, který tedy zachovali pro budoucí generace. Tak, Nevím když, proč, ale když dobře. Když, tak jako zavraždil ty řeknu, co by jsme si tak z něj mohli nechat? Tak jsme rusové. Tak, jsme rusové. No, dobře, tak si nechali penis. No a penis nejdříve skončil z nějakých důvodů plý v Paříži, kde byl tedy Tam uchováván se ho... v ledu. Tam se hodí a nakonec ho obdivila putinova dcera Marie. V 70. letech ho měla prodat, a nakonec ho v roce 2000 měl koupit jakýsi doktor Kňaskin za 8000 dolarů hmm. a následně měl tedy ten penis být přemístěn do toho muzea v Rusku. Ale má to jedno díru, vadu na kráse, řekněme, protože skutečný rasputinův penis v sobě měl mít díru. Ten Jak rasputina zmanglovali, že jo, pobodali, postřílili a zmlátili, tak jeho tělo mělo být v tak špatném stavu, že to rozhodně nemohl být ten samý penis. A předpokládá se, že to, co je v té sklenici, pravděpodobně ani není lidského původu, nejbrž má to být z vola nebo z nějakého podobného zvířete. Já bych to uzavřel tím, že jediné, co mi na této teorii sedí, že Putin by skutečně mohl být Rasputin známý svým velkým penisem, protože Vladimír Putin je rovněž velký kokot. Mm -hmm. Ale při chůzi dopředu by se převažoval. Tak. Tak. Rasputin, konec, dobrý všechno, konec dobrý. dobrý, všechno dobré, ale my ještě nekončíme. Protože Grigory Rasputin totiž není jediným možným předkem Vladimíra Vladimiroviče Putina. Další z teorií počítá s tím, že Vladimír Putin by měl být vnukem careveče Alexeje, což bylo takové ten to malej. Ch churavé dítě, korunní princ, to koruní car, nebo korunní carnová, nevím, jak se to tam říkalo, carevič se tomu říkalo, Co tak, což měl být ten následník trůnu po Mikulášovi II. Byl to chlapec, který trpěl nějakou závažnou formou chudokrevnosti. A údajně tedy taky to mělo být součástí mocipánského komplotu, že zatímco všichni Romanovci byli vyvražděni, tak jeden z těch rudoarmějců, co je vraždili, tak byl ve skutečnosti diverzant, který chtěl obnovit carskou tradici a místo chlapce chlap teda zachránil, místo něj tam dal nějaký jiný dítě, který rozstřílil, takže nebylo poznat, kdo to ve skutečnosti je. Opět mělo být podobně jako s tím Rasputinem, že byl někde teda v tajnosti držen, měl syna a ten syn měl syna, kterým je Vladimír Vladimir Vladimírovič Putin. Mm -hmm něco mi říká, že ten, ten cadeveč Alexej byl zhruba v takovém stavu, že i kdyby ho zachránili, tak pak jako třeba jako do roka umře, protože někde upadne a vykrvácí. A i kdyby ne, tak jakákoliv možnost atentátu na člověka se špatnou tou hemofilií je samozřejmě jednoduchá, protože on Do něj krvác, ztračíš. No, zafouká vítr. A další, a to je nejbizarnější původ Vladimíra Vladimíroveče Putina, je ten, že se jedná O vnuka Jacka Rozparovače. Sedělo hmm. by to na, násilnou, na násilnické sklony. Ale řekněme si, jak se k tomu došlo. Už jsem tady zmiňoval, že rodiče Vladimíra Putina před ním měli ještě dva syny, kteří zemřeli jako děti. Tyto synové se jmenovali Albert a Viktor. Kdo se jmenoval Albert Viktor? Jmenoval se tak vnuk královny Viktorie, syn krále britského Edvarda VII., který byl jedním z možných podezřelých na to, že ve skutečnosti právě tento následník trůnu je Jackem Rozparovačem? A proto, protože hrozilo odhalení, tak se fingovalo to, že v nějakých 20, nevím kolika, prostě relativně v relativně mladém věku se řeklo, že zemřel, že zemřel na zápal plec. Mm -hmm. na, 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 oproti běžným standardům té doby měl pohřeb v zavřené rakvy, takže se spekuluje, že tam vůbec nebyl a místo toho byl poslán do Ruska ke zpřátelenému romanovskému rodu, protože Jiří VI, Jiří Pátý, jo, Jiří pátý, byli bratranci a Mikuláš II byli bratranci, takže ty rodiny byly a měli společnou, měli společnou babičku, kterou byla královna Viktorie, takže to byly zároveň bratranci i... Sestřenice. Zároveň to byly bratranci Alberta Viktora. No a Albert Viktor měl tedy jako dožívat tady v Rusku v, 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 užívat si všech výhod, které tato země přináší. Není jich mnoho. Počkej, jmenuji nějakou výhodu. Je tam zima. Je tam zima. V Obu a Irtyši žije jeseter. A v Norilsku těží nějaký toxický kovy. A, ano. A pak je tam ještě jezero Karačaj, který je nejtoxičtějším jezerem všech dob. Skvělý. Super. Tam by chtěl žít každý. No, takže tím pádem se dostáváme k tomu závěru, že mladý Jack Rozparovač je Vladimír Putin. A našel jsem všechny tyhle ty teorie a už žádný jsem nenašel úplně jako vysvětlení, jako kdo by to měl udělat a vždycky se to točilo kolem takového toho, jako ob, kolem obvyklých podezřelých židé, ilumináti, židumináti, židumináti ještírci, Mike satanisté, Pence. Mike Pence. Takže závěr si udělejte sami. A ještě než si uděláte tento závěr sami, tak... Si můžeme říct, že v podstatě v máš pravdu, protože můžeme asi s klidným svědomím prohlázit, že Vladimír Putin je dost možná i Mike Pence, protože Vladimír Putin je cestovatel v čase. Což dokládá tento triptych, kde vidíme Vladimíra Putina v roce 1920 jako rudoarmějce, v roce 1941 jako, druho, opět, rudoarmějce. jako opět rudoarmějce a v roce 2015 jako opět do top, jako top Gun mějce. Tohle by byl Tom Cruise, kdyby byl soudruh a natáčelo se to v Sovětském svazu. Tak. tak. A myslím si, že tímto můžeme poslat Vladimíra Putina do věčných lovišť, což by se nám docela líbilo i v reálném životě, ale bohužel od reálného života má tento podcast, jak je dobře známo, velmi daleko. Tak vždycky ho můžeme poslat aspoň do prdele. Tak ho pošlem do prdele. Vladimíre, jdi do prdele. <laughs> tak. A koho tady máme dál? klikni a uvidíme. Já se taky nepamatuju. Jo, soudruzi ze Severní Koreje. Tak, teďka plynule teda od soudruha Putina k soudruhovi Kim Jong-unovi. Kim Jong-un by totiž měl být dalším z pleády despotických tyranů, kteří mají své dvojníky. Jak asi víte, tak od 50. let v Severní Koreji vládne dynastie Kimů. Jejímž zakladatelem byl Kim Il-sen, který si stejně jako mnozí jiní despotičtí tyrani nechal Upravit zpětně historii, protože on se narodil nějak úplně strašně obyčejně. Dokonce se, se narodil i v Rusku, ne? Možná v Rusku, ale ta historie, kterou si nechal upravit, hovoří o tom, že se údajně narodil na vrcholu té hory snad Pektusan. Je to znamenuje? posvátná hora Pektusan. Ze kterého snad snesl kůň něco takového? Jo, jo, jo že, že, že bílý kůň ho tam nějak snesl z hory Pektusan, na kterém se rozsvítila dvojitá duha. Ano a vedlo to k tady k tomu dementovi. Každopádně uh, Kim Irsen potom trpěl uh, strašlivým strachem, paranojou, že ho někdo zabije na cestách ven, což se projevovalo například tím, že necestoval uh, ven. moc ven necestoval, což zdědil i jeho syn, kterého už si možná pamatuje ty Kim Jong-il, který zemřel někdy před 11 uh, lety nějak tak. Přibližně to není podstatný. Chtěl jsem říct hlavně o něm to, že on uh, vlivem toho, že podědil tenhle strach, cestoval ven zásadně v obrněném vlaku, což mu taky dost kromě teda jeho diplomatických schopností mu i toto dost zúžilo počet destinací, kam Tam mohl jezdit. Podívat. Jednou z těch destinací tedy bylo, Čína. byla Čína a druhou bylo Rusko. Teď nám sem krásná asistentka Ingrid přinesla ledovou vodu, za co sděkujeme, protože je to asi 70 stupňů. Je to úplně hrozný, my tady fakt jako my pro vás tady potíme krev. Doslova a třetím tedy v dynastii je Kim Jong Un, který už vládne Severní Koreji zhruba těch 10 let, Známí to podstatné známý tady, jako Kim Jong Web Kim Jong Web dobře Spider vepř. Spider -vepr. A Kim Jong Web tedy možná zemřel v roce 2021. Rip. V roce 2021 totiž, když jste se podívali na fotky Kim Jong webře před a po, tak jste zjistili, že schodil zhruba 20 kg. To zbudilo několik spekulací. Jedna z nich byla tedy o tom, že zemřel a nahradil hubenější dvojník, protože každý v Severní Koreji je hubenější než Kim Jong Kvepř. A druhá o tom, jestli může vůbec dál využívat dvojníky. Protože se změnou tedy velikosti se mění rysy v obličeji. Jdou na běžící pátník. No Věž, jasně, museli by hubnout. A samozřejmě, kdyby ty dvojníci toho OG Kim Jong-una na uh, najednou museli zhubnout, museli by zubnout s ním prostě. No. A to byl, myslíš, že dvojník Kim Chong una je Kim Chong dos? No jasně, a pak a je Kim Chong tres. tres. <laughs> Takový dead joke to ho Kim prý hodně pije i kouří, což jeho zdravotnímu je zdravotní stavu taky neprospívá. A spekulovalo se, že v tom roce 2021 měl zubnout buď na nátlak lékařů, a nebo Může na nátlak nemoc. nějaké nemoci. A přezdívalo se mu Slim Chong Un. Dead joke číslo dva. Nyní už je ale vše v pořádku, Kim už zase stloustnul, už zase stejný prase jako předtím. A podle jiné teorie měl Kim Jong-un zemřít už 28. července 2017, jen necelých šest let po svém otci Kim Jong-ilovi. Od té doby prý zemi řídí sbor zbor generálů a strkají před sebe Kimovi dvojníky. Což mimochodem není zas tak nepravděpodobný, že by v té zemi někdo vypadal jako drahý vůdce. A v roce 2020 pak na světlo světa vyplavala videonahrávka, ze které tady právě máme ústřižek, který je kvalitní asi tak jako severokorejská ekonomika. Kde se Kim Jong dost baví s Kim Jong Tres? Kde Kim Jong dos a Tres spolu stojí někde ve tmě, všude v severní Koreji v noci tma, protože nemají elektřinu. Kromě toho památníku, že jo, čučche, který tam mají uprostřed. Jo, takové, tak, takové, tak, ta, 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 ta kosa a kladivo, jak tam jo, jo, jo. A nad tím jsou portréty těch dvou mrtvých. Kim, Kim, Kim Jong mrtvý a Kim Jong mrtvý dva. Tak takhle můžeme říkat. A kde je teda video hrávka, kde se tady baví větmě teda Kim Jong dos a tres u nějaký raketové vojenské techniky, pravděpodobně grad nebo něco takového. Ale pozor, není tam tedy sám, jak už jsem naznačil. Dva muži jsou oděni stejně jako on a vypadají stejně jako on. A tato scéna logicky podpořila teorie o tom, že Kim má buď vojníky, nebo že existují už pouze dvojníci. A tady bych měl pár poznámek. Za prvý. Já bych měl pár otázek. Jeden teda... ten pár je jenom ze zadu. Má, ano, má účest na blbečka, stejně jako Kim Jong-un, ale... Vzhledem k tomu, že v Severní Koreji si myslím, že v kaderní to je povinný, jsou, podle jsou, mě. Jsou, jsou myslím, že jsou tam povolený jako regulárně tři účesy, které všechny vypadají takhle. Ne, tři účesy. No. Jeden je Kim Ir-sen, druhý je Kim Jong-il a třetí je Kim Jong-un. Kim Jong-dos. <laughs> Nemáš podle mě žádnou jinou volbu. Takže jako, to mohl být nějaký pán, který vypadá, že je buď tlustý taky, nebo má problém s ledvinama, nebo něco. A nebo je teda dvojník, můžeme pracovat i s touto variantou. Nebo klon. A nebo je to Mike Pence. Opět. Může to být Mike Pence. Poprosím tě, přeskoč taky na další fotku. A tady je další, <laughs> ano, tato skvělá fotka v rozlišení 144p, ale já z začátky YouTube, má taky dokazovat, a tady se mi to těžko obhajuje, stojí teda před nějakým tím raket, odpalovačem raket. A tady jsou dokonce dos, stres i quattro. I quattro. A je tam nějaký generál s nima. A tady vidíte, že je prostě Kim Jong Unu, který se prochází před kamerama z doby Karla Klacka, je asi dost. A to je všechno, co bych vám k tomu řekl, protože o té zemi vlastně reálně nic nevíme. Já měl na tomhle tom, stejně jako na videích ze Severní Koreje, tak na Tak jako islamistických videích Mě fascinuje, že v dnešní době mají prostě všichni telefon, který můžeš fakt na internet jako live streamovat ve 4K kvalitě. Ale všechny tyhle věci Ale všechny tyhle jsou, jsou 144 p. Prostě, jsou prostě točené na, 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 na bramboru, nebo jako já nevím. Bramboru strčenou skrz uh, filec z lososa. No. Takže tohle je Severní Korea. Ještě takový malý dovětek, který si mi teďka připomněl. Na YouTube je nějaká bizarní severokorejská influencerka, je si 20 let, teď jsem zapomněl jméno, ale když dáte do Google jako bizar North Korean influencer, tak vám to pravděpodobně pro mě vyhodí, protože jich moc nebude. Kim, Kim, Jong Girl? Nějaká Kim Jong Girl, která tam chodí prostě po Pyongyangu a ukazuje tam ty potěm kineády, například jde tam do nákupního centra, jde do restaurace a říká, jak je tam super celý. Hmm. A, ale nejhorší na tom je, že z celého toho videa je strašně, ten vychází takový hrozně creepy vibe toho, jak to vůbec není super. A je to hrozně dystopický. I ten její pohled. Ona jako, no, ano, tvářím se tak, jak mě naučili ve škole KGB, jak vypadá veselá emoce. No. Pojďme radši k Stalinovi. Pojďme k Stalinovi. Trošku to zdemokratizujeme od, od Kimů. Tak, Josef Stalin skutečně měl mít dvojníků vícero. Bevilé u Moskvy jich mělo přebývat lomeno být drženo hned několik. Tito dvojníci měli trénovat s herci tu svoji roli. Měl mít kadeřníka. potkáš někoho v hospodě, s kým bydlíš? No, s šesti dalšíma, Stalinama. Se sebou, je nás tam sedm. Uh, tohle reálně se dělo. On normálně unášel z ulic různých těch méně významných východních republik nějaký mladý anebo i starší chlapy, kteří vypadali podobně jako on a následně měli být fakt někde takhle drženi a byla jim přidělena tato pracovní pozice, poměrně originální. Jo? A měli mít teda herce, herce kteří je učili tu pohyby. pohyby, gestikulaci, měli mít kadeřníka, někdo je učil mluvit a to a to. Některý z nich, když měli jiný hlas, tak samozřejmě byli instruovaní, aby nemluvili, byli používaný jenom na role, kde neměli mluvit. A v roce 2008 se na světlo světa dostal příběh Dagestánce, proto jsem říkal ty různé jiné republiky. Felix Dadajeva, ne, ne, vrať mi tam prosím tě tu minulou. To není Felix Dadaev? E, to je Felix Dadaev, ale dobře. tady je taky Felix Dadaev. Fascinující. Který z nich je Felix Dadaev, typni si. Voba? Ne, ten nalevo. Dobře. Ten napravo by měl být fakt jako OG Stalin, jo? Felix Dadájeva a pozor, který dělal Stalinova dvojníka ve věku pouhých 24 let. To Stalinovi bylo asi 60, ne? Stalinovi tehdy bylo asi 60. Protože protože mi, brali... to, mi, chci říct, že tady jako Felixovi je 24. To ti chci říct, protože tam mu je 24. Možná 26, ať nežeru. Možná to bylo dva roky později, než ho sebrali z té ulice, já nevím. Jako podle mě, jako vážení přátelé, já mám pocit, že v Republice Dagestán mají lidi problém se standardním stárnutím, protože tady máme Felixe Dadájeva, který ve 20 uh -uh. vypadá, že je mu 60, a pak tady máme Hasbulu Magomedova, který ve 22 vypadá, že je mu 2. Co se tam a půl? Děje? Co se děje v Dagestánu? Co dávají dovody v Dagestánu? Každopádně Felix Dadaev je tady jednoznačně spíše pod uh, silným nánosem Kitu. Uh, proto, ta, tento vzhled, který připomíná Stalina. Vidíte, že ta vlasová linie je trochu jiná, ty výrazy v obliče, je to trochu jiný, ale zkrátka tehdy to stačilo, když on se šel někam projít. Jeho úkolem se bylo třeba projít, zamávat, zase nasednout do limuzíny, do té čajky nebo zilky nebo co to bylo a odjet. A... Můžeš to, prosím tě, dát tu další fotku. Na Felixe Dadájeva. To je už Felix Dadájev sám sebou v roce 2008. je dvojitý hrdina Sovětského Ještě jsem tam nedal tu jeho fotku ve slavnostní uniformě, kterou jsem našel. Tam má metálu, že bys za to dostal ve sběru půl miliardy. A, a teďka slova samotného Felixe Dadájeva. Cituji. Ve skutečnosti jsem byl stoprocentní kopií Sosa. To byla přezdívka Stalina. Soso. Byli jsme si podobní výškou, hlasem i nosem. Jediné, co mě prozazovalo, byly mé uši. Mimochodem proměna nebyla příliš obtížná. Mé ucho bylo zahaleno do speciální protézy z gutaperči, což je taková primitivní guma, v odstínu kůže, díky níž se ušní kanálek zdál být hlubší. Přidávaly se různé úpravy, případné lepidlo se zakrylo make-upem a bylo to, měl jsem z uši. Stalinovi uši. Jak máme Mozartovi koule, tak já bych dost... chtěl, aby někdo vytvořil desert Stalinovi uši. To dostal, za každý, za každý, ucho dostal metal. Tady má za levý a za pravý, jo. Tady, tady, má za uši, ano. A naštěstí nedostal za uši, dostal za ně metal. Dadaevova mise byla tak tajná, že nesměl komunikovat ani s vlastní rodinou. Oni jeho unesli, tak nafejkovali, že Dadaev zemřel. Mimo jiné musel taky přibrat 11 kilo a musel si nechat zežlutit zuby protože Stalin už je měl v žlutý pěkně. Protože mu bylo 60. Jasně. Každý ráno teda jeho pracovní den Felixe Dadájeva. Felix Dadaev no nepřišel do práce, on v ní už jako spál. On v ní byl. On v ní byl. Tak prostě přišel do té místnosti, kde ho líčili. Nasadil si uši. Tam ho nalepili uši, zakytovali to čtyřma kilama, kdo ví čeho. Obalil se teda make-upem a odpoledne po šichtě to mohl schodit. A mohl být sám sebou, akorát nesměl vycházet ven. Problém byl i v pohybu, protože Stalin byl 40 let starší a měl samozřejmě už nějaký ty vady, kloubní a tak. Takže Dadájev tak z nahrávek musel okoukat ty pohybové vady a musel je pak replikovat sám na sobě. Což si umím se představit, že asi nebylo jednoduchý. No a teďka, co dalšího dělali tyhle dvojníci? Účastnili se například státních návštěv zahraničních delegací, pravděpodobně těch s horším zrakem. Natáčení pro pamětníky. Čtení zpráv v rozhlase, účastí například na přehlídkách na rode náměstí, nebo když se slavilo vítězství ve Velké vlastenecké válce, a nebo mohli taky mávat devům z mouzolea. Takže pracovní náplň poměrně uh, různorodá. Pestré to měli. Tak. Uh, po letech se tedy v tom roce 2008, když on teda začal mluvit, tak se ukázalo, že v mnoha knihách a mediálních vystoupeních, kde se myslelo, že to je Stalin, to byl reálně tady pan Dadájev, nebo i někdo jiný. A vůbec nejdůležitějším úkolem, který Dadájev za svou kariéru dostal, byl jeden z těch vůbec prvních, a sice provedení odjezdu hlavy státu SSSR na Teheránskou konferenci v roce 1943. Takže mi chci říct, že o Otto Skorceny Měl ve skutečnosti zavraždit Felixe Radájeva? Ještě, že k tomu nedošlo. Byste <laughs> tady nemohli číst citace? Dadájev, ano, teď ho budu zase citovat. <laughs> no, vidíš. Ještě, že to o to podělal. <laughs> vlastně o to tam vlastně nejel, ne? Nebo jak to bylo? Já už se nepamatuju. No, prej tam nejel. No. no, cituji tedy pana Dadájeva, který měl velký štěstí. Přišli s nápadem, to by byl mimochodem pěkně, byl, byl, byl pracovní úraz. Přišli s nápadem na dva lety. Jeden, aby upoutal pozornost. Byl jsem to já převlečený za Stalina, který se v daný čas objevil, nasedl do auta a s ochrankou v zádech odjel na letiště. To všechno proto, aby se Stalin objevil takzvaně na radaru zahraničních rozvědek. Konec citace. Samozřejmě se toho setkání se už neúčastnil tedy Dedájev, ale Stalin, Stalin potřeboval být bezpečí během toho tranzitu na letiště. Tak. Po smrti Stalina v roce 53 tedy jeden z mála smutných lidí asi musel být Dadaev, protože přišel o tuto zajímavou pracovní pozici. Nicméně dále se věnoval herecké profesi. A celá věc byla státním tajemstvím až do roku 1996, kdy byl prezidentem ten náš, jak jsme ji vzpomínali, veselý alkoholik, Boris. co měl tančit. Boris Jelcin, kdy se začaly odhalovat první podobné případy. Nicméně Dadaev nikdy nepřiznal úplně vše, některým detailům ohledně té práce se vyhýbal až no vlastně vždy, vždy. naposledy v televizi k této věci vystoupil v roce 2014. A je tam taková zajímavost, že i starší z dvojníků, muž, jehož jméno neznáme, ale přezdíval se mu Rašít, takže taky typu, že to byla nějaká taková taky republikánec, republika. Ano, se dožil vysokého věku, konkrétně 93 let. Rašít se měl narodit v roce 1898 a zemřel v roce 1991 společně se Sovětským svazem. A uh, šokuje mě, že oba dva, teda jak soudruh Dadaev, tak soudruh Rašít, ačkoliv dělali tu snad nejhorší práci na světě, tak přežili svého pánička od tak dlouho. Co jo, no to. A tak jako můžeš být třeba, jako můžeš dělat Hitler, a to je jako nevděčnější. Musíš natrénovat ten třas, zase máš přístup k velkému množství pervitinu. Čokolá. Což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Pan za <laughs> Tak, pojďme prosím tě k Henrymu Kissingerovi, Půjdeme k Henrymu Kissingerovi. Protože po mužích, kteří tady... se dožívali vysokého věku, máme muže, který se stále ještě dožívá ještě vyššího věku. 100. Teď je mu 100? Klobouk dolů. Gratulujem. Takže máme tady politika asi A je to vůbec... nejpolitikovatějšího. A je to vůbec on? Teď, se, teď, si o tom, teď si o tom něco povíme. To jsem rád. Tohle to je méně zajímavá, ale víc rostomilá story. Asi tak bych to řekl. Henry Kissinger totiž ty dvojníky používal vždycky, když něčeho potřeboval dosáhnout. On se nebál úplně o svůj život, ale spíš, když bylo potřeba, aby někde byl a zároveň se mohlo udělat, že tam nebyl. Jak už jsme zmínili, Henrymu Kissingerovi je to 100. Je to člověk, který se narodil jako Heinrich něco v Německu, že jo, v roce 23. A je moje 100, ale jeho dvojníci už jsou možná dávno mrtví, to nevím. To jsem si teda nerešeršoval. Taky nevím. No. Celá věc s jeho dvojníkem se má týkat zejména legendární Kissingerovy cesty do Číny v roce 1971, kterou tady máme vyobrazenou. A legendárně je zejména proto, že teda vedla k opětovému navázání diplomatických vztahů mezi Spojenými státy a Čínou. Jak víme, od roku 1949 v Číně systém, který není tak úplně demokratický. A Spojené státy prostě potřebovaly těch 60. a letech toužili potom navázat aspoň nějaký vztahy, protože když si své nepřítele budeš držet blíž, tak máš šanci něco ovlivnit, řekněme. Tady máme tedy fotku s Chou Enlaiem, tehdejším lídrem komunistické Číny. A přehoď mi tam prosím tu fotku, která je potom tady je úplně krásný důkaz Kissingerovy nesmrtelnosti, protože tohle je fotka se z letošního roku se Xi Jinpingem, kdy Kissinger dorazil do Číny znova. A zajímavý a všeříkající, všetří, je vlastně, jakýho přijetí se letos Kissinger v Číně dočkal. Protože co by starý přítel, on ho tam tak, myslím, i Xi Jinping nějak označil, že to je jako přítel Číny. A ten respekt pro Kissingera je v podstatě univerzální na celém světě. Můj názor, Nemám to ozdrojovaný, ale myslím si to. Tak, a teďka zpátky do roku 71, respektive do akce, kterou potřebovali upéct. Jak už se nastínil, tehdy diplomatické vztahy mezi Amerikou a Čínou neexistovaly a dokonce ani nebylo tak nějak moc skrze, koho je navázat. Kissinger od prezidenta Nixna v roce 69 prakticky hned po svém nástupu do funkce dostal pověření, aby navázal komunikaci s Číňany. A těch 20 let předtím bylo v podstatě otevřený nepřátelství. Hmm. No dneska se to tomu blíží jako pomalu skoro zas. Proto tam asi jel, si myslím. Ale Donald Trump sliboval, že to vyřeší. Tak tam nechá Kissingera v roli ministra zahraničí, jo? nebo jak to? Já... Nevím. Pošle tam Majky Pence. <laughs> Kissinger dokázal najít prostředníka v Pákistáncích, protože s Pákistánci měla poměrně dobré vztahy jak Amerika, tak Čína. Poměrně dobré znamená neotevřené nepřátelství. Po navázání kontaktu s Pákistánci se rozhodlo, že se do Číny teda proběhne. Kissinger sestavil čtyřčlenný tým, který ještě doprovázeli dva agenti tajných služeb. Oficiální cesta, jejíž i ty Amerika vypustila do světa, vůbec nemluvila o Číně. Kissinger se měl vydat na cestu Ázií, měl jít konkrétně nejprve do Větnamu, pak do Tajska, pak do Indie a nakonec to měl završit v Pákistánu. Potom se měl přes Evropu vrátit zpátky do Ameriky. Jenže ve skutečnosti se po zastávce v Pákistánu Kissinger vydal přímo odtamtu do Číny. Svět o tom nevěděl. Zástěrku celé věci měla poskytnout údajná Kissingerova zdravotní indispozice v Pákistánu, která by si vyžádala několika denní odpočinek v tamním sanatoriu. S Kissingerovým plánem si ale poměrně drsně pohrál osud, protože na předposlední štaci v Indii se mu skutečně udělal špatně. Měl nějakou žaludeční nevolnost, která ho fakt jako upoutala dočasně na lůžko. Kissinger se snažil předstírat, že je všechno OK. Tu nemoc si chtěl takzvaně schovat až na ten Pákistán, jak se domluvili. Jedním z těch čtyř mužů, kteří měli Kissingerovi pomáhat, byl jeho asistent Winston Lord. Dále jsem patřil expert na Vietnam Dick Meiser a John H. Aldrich, což byl expert na Čínu a Ázii obecně. Celá ta americká výprava samozřejmě byla mnohem větší, zahrnovala hned tři skupiny osob. Dohromady to bylo několik desítek lidí. Kromě těchto čtyř vyvolených, kteří tvořili tu úplně nejtajnější skupinu, tu byla pak skupina těch, kteří jim pomáhali vytvořit to krytí, tu zástěrku, ale nebyli sami zasvěceni do všech detailů o operaci a sami se neúčastnili té cesty do Číny. No a pak ta skupina největší, ti lidé, kteří netušili vůbec nic, ale letěli s nimi v tom letadle. Winston Lord proto musel vypracovat hned tři itineráře cesty a zároveň mezi nimi musel žonglovat. A musel každý mu musel vědět, co? Věd, co má říct ze tří různých Což není schizofrení, ale dvojnásobně schizofrenní situace. Podle mě na to jsou nejlepší ženy, že umějí multitaskovat, že jo? Možná žena. žena. <laughs> Nebo je to ženský Mike Pence. Každopádně musel si pamatovat, co smí komu ukázat, komu ne. Evidentně nic z toho nepodělal, protože celá operace pro zajím se povedla. Své tři kolegy musel pravidelně updatovat, když přišla nějaká nedadá komplikace, stejně jako tu druhou skupinu pomocníků, ale ti ostatní nesměli vědět vůbec nic. Teď budu citovat vzpomínky na Lorda z toho, jak to probíhalo. Veřejně jsme oznámili, že se vydáváme do Pakistánu. První večer se konal raut pro veřejnost. Vrátili jsme se do vládního penzionu. Zbalili jsme se a asi ve tři ráno nás odvezl na letiště v Islamabadu, tuším, že pakistánský ministr zahraničí, sultán Khan. Zdá se, že se tu všichni jmenují Khan. Šli jsme k letadlu prezidenta Jahia Khána. Zřejmě tam byl jeden reporter z nějaké tiskové služby, který si myslel, že nás zahlédl a šel to nahlásit svému redaktorovi. Šéf redaktor řekl, že ten reportér je blázen a zprávu vypustil. <laughs> a klika. Toho rána se objevila zpráva, že Kissinger se necítí dobře a na pozvání Pákistánců odjíždí na jeden den na horskou stanici, v závodce Horské středisko, to zdravotnické, aby se zotavil. V autě seděl schoulený agent tajné služby. Neměla to být přesná kopie Kissingera ale sehrál Kissingera celou cestou na horskou stanici a myslím, že s ním byl i Hel Saunders. Takže tam měla kolona nahoru na horskou stanici. To vše se odehrál poměrně brzy ráno, takže v okolí nebyli žádní novináři. Bylo potřeba zařídit, aby Kissingera na horské stanici skutečně ošetřil pákistánský lékař. Nedává mi to moc smysl, ale jak jsem tu historku slyšel, pákistánci se zeptali jednoho svého lékaře. Víte, jak vypadá Henry Kissinger? On odpověděl ano. <laughs> Oni mu na to řekli, je nám líto, ale v tom případě nejste ten správný člověk. Tak sehnali jiného doktora. <laughs> to je hezký. Takže oni v podstatě i pákistánci, který v tom taky jeli, ta jejich strana, zajistili, že doktor taky nepoznal, kdo je kdo Kissinger, je? takže mu tam ležel nějaký úplně jiný člověk. Pán tam byl. Řekli, tady pana Kissingera ošetřujte, tak ošetřoval pana Kissingera, nevadí, že vypadal úplně jinak. A tady dál pak Lord vzpomíná, že kromě toho několik pakistánských ministrů, kteří se na té šarádě podíleli, se taky vydalo na tu horskou stanici, protože předstírali, že tam Kissinger s ním má program, nějaký zkusky a tak. Mezitím mezi tím samozřejmě reálný Kissinger a ty další tři byli v Číně. Na konci toho dne pakistánci vydali komuniké, že Kissinger se stále necítí příliš dobře a na horské stanici zůstane ještě další den. To znamenalo, ten lord vzpomíná, že celý náš veřejný program v Islamávádu musel být posunut, protože další den jsme měli z Pákistánu odletět do Paříže. Zbytek programu se tedy musel posunout. Nevím, kolik lidí, kromě Hela Sonder se o tom vědělo, ale on a vedlbyslanec Farland byli v tomto ohledu klíčovými muži. Odletěli jsme z Číny. Smeiser, Holdrich, Kissinger a já, tedy ty čtyři, kteří byli úplně nejzasvěcenější, plus dva agenti tajné služby, jmenovali se Reedy a McLeod, jsme dorazili na letiště v Islamabadu. Reedy byl služebně starší agent tajné služby a věděl, kam jedeme, když jsme šli na letiště. Druhý agent tajné služby neměl tušení. Takže jako celá ta historie je, že to bylo tak opatrný, že si dovolili jenom jednomu agentovi tajných služby prozadit, tři... kam vlastně jako letěj. No, Takže to je celá historie Henryho Kissingera a na rozdíl od Henryho Kissingera tato epizoda končí. Pokud ještě nemáš něco dalšího. Tak to teda nic daleka nekončí, kamaráde. Tak je jako Henry Kissinger ta jako epizoda, Henry Kissinger a zdaleka Kissinger nekončí. Už, je, už trvá skoro 100 let, ale zdaleka ještě nekončí že teď jsou zde... To se ti omlouvám, te já jsem zapomněl na naše kamarády z Arábie. Teď jsou zde naši arabští přátelé, kde vidíme Muamara Kadáfího a Sadáma Husajna. O obou už byla zmínka v předchozí epizodě a konečně na ně došla řeč. A v životech obou měli sehrát jistou roli kdo jiný než dvojníci. E, takže používání dvojníků je jedna z věcí, která pojí jejich osudy, krom toho, že to byly islámští diktátoři. A u obou se spekuluje o tom, že ve skutečnosti nezemřeli a zemřel místo nich dvojník. Začnu s dovolením e, Muammarem Kadáfím, protože tam je to takový přímočařejší. čařejší. Muammar Kadáfi oficiálně byl zavražděn povstalci e, poblíž svého rodného města Sirta v roce 2020, 2011, kde ho měli nejprve po náletu najít, tak se schovává v nějaké odtokové rouře. S nějakýma pár bojovníkama. Pak ho měli postřelit, pak ho měli různě linčovat, že ho vláčili za autem, kopali do něj a pak nějak... A měli ho znásilnit nožem teda. To taky je, pak jim prost, pak prostě nějak pomřel. A ten důkaz toho, že to nebyl skutečný Kadáfi, ale mělo se jednat o dvojníka, je jako hodně bizarní. Důkazem totiž má být to, že Celou dobu teda samozřejmě šlo o plán CIA. Jak jinak. A CIA jako správný západňáčtí zákeřníci občas dělají to, že se prostě při svých tajných misích vysmívají veřejnosti tím, že pouští, jako něco, že pouští něco, jako co by mělo být přiznání. Mm -hmm. Kromě CIA tady hraje další <kly> jako podivné společenství svou roli a to je Hollywood. Protože k přiznání toho, že Muammar Gaddafi žije a byl zavražděn dvojník, mělo dojít v show Konana O'Briena. V show Konana O'Briena totiž byl fejkově zavražděn herec, který se jmenuje Anthony Pena, který jim tam několikrát hrál Muammar Kadáfího ve skečích. A skutečně je to člověk, který byl Kadáfímu, tady, teda abych uvedl napravdu, toto je mladý Kadáfí vlevo a toto je Anthony Pena. Nemohli by si být podobnější. Vypadají poměrně nějak jako rámcové podobě. Jako myslíš, jsou tmavý oba? Oba jsou takový jako tmavý a tak. Mělo tam dojít tedy k atentátu na Anthonyho Penu, pak, který pak vstal z mrtvých a Coran O'Brien mu řekl tak, Anthony, máme tady zprávu, že byl zavražděn skutečný Kadáfi, tak vám přejeme hodně štěstí ve vašem dalším životě jako dvojníka Muamara Kadáfího. Což je tedy podle konspiračních teoretiků tato zábavová scénka z noč, jedné z populárních nočních zábavných show je přiznáním toho, k čemu mělo dojít. Kadáfi totiž přesně podle tohoto modelu žije dál, že je jako agent CIA, kterým byl celou dobu. A pořád navštivuje show na O'Briena? Už ne. Hmm. Bo, zakázali mu hrát, to je jako to horší. No. <coughs> zakázali mu hrát a vydávat se za amerického herce Anthonyho Penu. A dalším z důkazů, kterými je ta teorie podložena, byť tedy velmi vachrlatě, je to, že její zastánci vám řeknou, že neexistují záběry toho, jak Kadáfí umírá. Máme jenom špatné záběry toho, jak nějakého muže, který vypadá jako Kadáfí, lynčují, a pak jsou záběry něčeho, co vypadá jako mrtvola. Nic mezi tím. Jak je to možné? No. Asi to netočili. asi to ne asi zrovna netočili. Možná jenom oslavovali. Zároveň se říká, že ti vzbouřenci, kteří ho měli zavraždit, tak ani nebyli žádní vzbouřenci, že to byli najatí libijci CIA, kteří měli prostě přesně jenom sehrát s nějakým dvojníkem jako scénku na to, že mu ubližují a pak tedy jako vítězoslavně ukáží člověka, který tam leží a má oči v sloup. Říkám, to je on. To je on, je mrtvý, je to tady. A zajímavý jsou uh, vysvětlení toho, proč vlastně měl být Kadáfí odstraněn. Kadáfi měl být odstraněn, protože uh, měl být tím, kdo zničí Spojené státy americké. Což je teda, ono to teď působí divně, ale to je jiná teorie. Já jsem trošku jako jsem to zapomněl nějak jako uvíc. Tohle to myslíš měnu? Jo. Tohle to je teda, skončil jsem u toho, že teda podle jedné teorie je Kadáfi naopak agentem CIA, který stále je v Libii a nějak tam asi jako škodí na, na účet Spojených států amerických. A druhá je ta, že ho zemřel a že ho měla zabít CIA. Protože věděl příliš mnoho, byl příliš mocný a mohl zničit Spojené státy americké. Protože Muammar Gaddafi totiž plánoval sjednotit celou Afriku do Africké unie, plánoval přestat prodávat ropu za dolary, ale prodávat ji jenom oproti zlatu, zároveň plánoval zavést novou celoafrickou měnu, zlatý africký dinár která měla tedy způsobit naprostý krach dolaru, protože by to bylo to, co by bylo jako obchodovatelné oproti ropy třeba ze Saudskou Arábí a ze ostatními státy. Zároveň měl chtít Afriku definitivně odstřihnout od evropského i amerického koloniálního jha, plus taky měl bránit africkým státům, aby navazovali diplomatické vztahy s Izraelem, kde, jak už jsme si řekli, ten je samozřejmě středobodem všeho zla a tím, kdo ovládá Ameriku, a když jsem si pročítal tady tyto jednotlivé konspirační teorie a důvody, proč tedy Karáfi byl zabit Američany, tak je zajímavý, že šíří jenom dvě sorty lidí. Islamisti a rusáci. Tak. Pěkný. Pěkný. A přejdeme na Sadáma. Pro mě já ještě uh, povídej, zmiňujem, povídej měnu. Jako Karáfi je fascinující člověk z mnoha důvodů. Třeba jeho, podle mě by Ameriku mohl zlikvidovat jeho jako módní vkus třeba. A jedna taková věc, která mě úplně totálně odbourala, když jsem zjistil. On tam měl takový ten svůj vlastní socialismus. On vydal tu zelenou knihu, měl vlastní doktrínu, jako má Kim Jong, má to čučké, že jo? Čučke, no. Tak on měl nějaký ten svůj, už nevím, jak se to jmenuje. Ale e, vlajka Libie například to odrážela, protože Libie za jeho diktatury měla čistě zelenou vlajku e, pro časy. A on měl ohromný příjmy z ropy. A ty příjmy tak jako socialisticky rozhazoval, ale dělal za ně někdy i dobrý věci. Řekněme, doslova jeden kanál na Prachy vytvořil, a to byl vodní kanál v angličtině Great Man-Made River, neboli takový saharský vodovod, kdy on uložil pod zem obrovský potrubí, kterým převáděl z toho libijského vnitrozemí do měst vodu, pitnou vodu. A Má to asi 3000 km na dílku, celá ta věc. Je fakt, že on byl Magor, ale třeba na rozdíl od Nikolé Čaučesku, tak nejenom, že si postavil palác za tříletý rozpočet. Ale něco těm lidem. A zároveň i těm lidem něco dále nenechal je tam jenom jako tak jako já zmírat nechci jako, Já nechci říkat, že byl jako chaotic neutral, to asi ne, ale nebyl úplně chaotic evil, byl tak jako já, jenom chaotic. On, on, jako evil asi byl taky on těch lidí jako docela dost popravil. Tak okrbí, že jo, dost, a další, dost, jasně. dost, Dost, lidí jako nejenom v Libii povraždil a, asi je brutálně se, kontroverzní asi, samozřejmě. Asi se pod něm nikomu úplně nestejská, ale mě fascinuje do, ten do, projekt, kde on najel nějaký francouzský no. inženýry a postavil vlastně obrovský metro na vodu uprostřed pouště. Hm. Že to všechno to jsou obrovské trubky pod zemí, že to no je, je strašně nákladný no. jako. Plus, dodejme, že i kdyby teda podle této konspirační teorie přežil, tak by mu měl být přes 80 let, takže jako je dost možný, že už stejně neagentuje. On měl nějaký ty bodyguardky, ne? Ty ženský, jo, měl ty ženský nějaký ty gardy. <laughs> Můžu se dáma? Boď. Tak. Podobně jako Mike Pence je tady několikrát. Není se dám, taky Mike Pence? Je to, je to, dost možný. Co se Husajna týče, tak Sadám Husajn byl rovněž známý tím, že používal dvojníky. Zároveň byl taky známý tím, že byl už během té války v zálivu byl extrémně paranoidní a bál se o svůj život což se projevovalo například tak, že údajně nebyly dvě noci po sobě, kdyby přespával na stejném místě a že to ale probíhalo jako vyloženě tak, že prostě že večer k náhodným lidem k ním domů prostě zatlukala tady z irácká garda, namířila na nich samopale, řekli. teď zde připravíte lůžko pro mimořádného hosta. A pak jim tam přivedli mimořádný hosta, pak jim tam přivedli mimořádný hosta který si tam dal šlofíka a jel zase odům dál. A na veřejnosti nasazoval ty dvojníky. hlavně kvůli teda o vlastní život, ale i proto, aby se reálně nevědělo, kde je a nemohl být zlikvidován. Dokonce se stávalo, že byly dny, kdy vystoupil na takových odlehlých koncích Iráku, že jako není úplně realistický, hmm. že, by to jako, že, že, to je možný jako v jedné osobě, že to museli být prostě dva. A jak se to poznalo? Dokonce Irác, Iráčani vzpomínají na tu dobu, že jak v té zemi nebylo úplně moc zábavy, tak se museli hledat takové jako její alternativní zdroje. Jedním z nich bylo rozpoznávat v televizním vysílání, jestli se koukají na pravého Sadáma nebo na některého z dvojníků. A tedy krom taky toho, že měli drobně odlišné rysy, což ani plastická chirurgie nedokázala napravit, tak tam bylo stejně jako u toho Putina, tak i on měl jako jednoho jako žoviálního dvojníka, který chodil mezi lidi, což normální sadám moc nedělal. Bylo to prý poznat podle chování bodyguardů, kteří skutečného sadáma doopravdy jako těsně obklopovali, byli neustále ve střehu, byli připraveni ho bránit vlastním tělem, což dokonce jeden z nich takto zemřel, protože když se po Sadámově autě v nějakém 87. myslím, na ně, po něm někdo střílel, tak ten bodyguard se vrhnul před to, zachránil Sadámovi život, sám, sám zemřel a Sadám nechal vypátrat, kdo nechal zabít tady toho jeho zaměstnance, což byl jako nějaký jako fakt hodně vysoký ten bodyguard a nechal povraždit asi 500 lidí v té vesnici, odkud byl tenhle ten člověk čistě jenom pro výstrahu. Slušný. Pak teda kromě chování bodyguardů mělo být určujícím kritériem taky to, že Sadám Hussein, jak můžeme ostatně vidět tady, toto má být ten reálný Saddam Hussein nahoře. Tak prý byl posedlý tím, že se považoval za krásného člověka a trval na tom, že má být zabírán v detailu své tváře, ale když byly záběry více vzdálené, tak to bylo právě tím, že je tam dvojník, protože v tom detailu by to lidi už mohli poznat. Jasně. Dvojníky dokonce měli i jeho synové udaj a kusaj. Tady promiň, tady musím. Já vím, co musíš. A dej Já to, tady, tady dám, dám nejkrásnější český vtip všech dob. Nevím, kdo to udělal, ale navrhl bych ho na Nobelovku když byla ta invaze do Iráku, tak samozřejmě možná víte, že, no samozřejmě možná víte, to je krásná věta, že jo, taková mrtvička. <sík> samozřejmě možná. Uh, tehdy de -defin -defin ten jejich Mayberry. ukryt nějaká raketa. On tam byl se svým synem Udajem a Kusajem. Teda oni byli bez, bez, bez státy tam někdy v tom ukrytu. To byl v tom prezidentském paláci někde ano. v Bagdádu. A byla ta, ten vtip zní, O osudu Udaje a Kusaje máme jen kuse Údaje. Konkrétně kusy Údaje a Údy Kusaje skvělý. Zvukom Zvukomalevný úplně tady tohle. Já na tohle jsem se těšil celou dobu. A dokonce u uh, toho údaje, tak uh, se znají i identity těch dvojníků. Jo. Hmm. Že tam to bylo, že tam to bylo. Nemáme kusé údaje. Tam máme reálné údaje. A nevím, jestli teda... Jo, tady. Tady máme na, nalevo údaje Husajna a napravo jeho dvojníka Latifa Yahya. Ten je mu podobný, akorát tím, že je tmavý, a má velký obočí a, a takže Latif, Jahja. Tím, že dostanu se k tomu, o čem jsem tady jako mluvil původně, že sadám Hussein není mrtvý, protože místo něj měl být dopaden a popraven dvojník. Jeden z nich. A pozná se to podle toho, že napravo máme fotky původního OG Sadama, mm -hmm. když to tady je tento muž, který. Byl dopaden a pod, byl pak souzen. Mm -hmm. A zatímco původní Sadám má předkus, to znamená, že má horní zuby před spodními zuby, tak tento člověk má poměrně výrazný podkus. Mm -hmm. Což má být jeden z důkazů toho, že to není skutečný Sadám Hussein. V roce 2001, dokonce v Německu na stanici ZDF, Natočili dokument, kde forenzní analytik, který se jmenoval Dieter Buchmann, analyzoval záběry Sadáma Husajna z let 20, 1988 až 2001 a popsal, že na těch záběrech, podobně jako v případě Putina, jsou nejméně čtyři lidé. Přičemž jeden z nich se předpokládá, že je skutečný Sadám Husajn, a ti ostatní měli být jeho dvojníci, kteří taky tu měli oči dál od sebe jiný tvar, zvižení nosu, rozestup nozder, uši a podobně, krk. A proč byl tady dopaden dvojník s podkusem? Protože Sadáma Husajna evakuovali těsně před dopadením tady tohoto chudáka američané. Jak jinak? CIA. A přesunuli ho do stejného bytu s karáfím. <laughs> ne, ne, ne. A víš, proč ho dopadli? Teda, víš, víš, proč mu pomohli? navzdory tomu, že to byl jejich nepřítel? Předpokládám, že to má nějakou souvislost s Mikem Pencem. Je to dost možný a reálně to totiž je, že onen pravý, pravý Saddam Hussein byl ve skutečnosti falešný Saddam Hussein. Protože mm -hmm. reálný Saddam Hussein měl zemřít během šítského povstání v Iráku v roce 1999. Jo. A američané měli jednoho z jeho dvojníků instalovat jako skutečného vládce Iráku. Takže takzvaně na Putina. Na Putina. Měl to přesně, je to, úplně, vlastně, to je úplně stejné jako s tím Putinem. Měl být dvojník instalován místo mrtvého a měl jít američanům na ruku. A samozřejmě, že to byly 4D šachy, takže všechno to nepřátelství si tři války a miliony životů. Byla, sranda. Byla jenom taková sranda, aby prostě američani to tam mohli jako nakonec dosáhnout toho, co chtěli a vlastně odvděčili se tady svému dlouholetému agentovi tím, že ho zachránili a nechali místo něj zemřít tady tohoto chmurného dědu. Podíváme se, co tady máme dál, blížíme se do konce. Máme tady ještě pár spíš takových drobných zajímavostí. Tady máme třeba přesně to, že americký bulvár Sun po popravě Měšel s tím, že u tý... sadám je naživu. Mně se na tom promiň, líbí ta nahoře zpráva, že nahoře můžete zhubnout rychle a dole je Sadáme naživu. Takový ty věci, co zajímají. Krev a tloušťka. A dole, Jídlo. dole je mimořádná nová proroctví. Co to sakra je? A nahoře pod tím sany God Bless America. To je fakt jako typicky americká věc. Tohle, tohle je fakt strašně jako skvělý. No. Jo, a uh, tak Tady a ten děda, který byl popraven místo Sadáma Husajna, se jmenuje Ahmed Al-Zamín. Škoda, to nebyl třeba al -Zeman. Chudák. tak. Pak tady máme Sadáma, který nám podává bowlingové boty. Což je asi nejslavní, je to ve skutečnosti nejslavnější dvojník Sadáma Husajna. Tady bych si ty, že tohle Sadáma vidělo nejvíc lidí vůbec. Tohle, tohle to je Sadám, kterého když jste viděli, tak jste měli aspoň jistotu, že víte, kdo to je. Protože je to americký herec Jerry Haleva, který proslul tím, že v 90. letech účinkoval snad ve všech komediích, ve kterých figuroval Sadám Husajna, že to byly žhavý výstřel, nebo třeba tohle to je z filmu Big Lebovsky, tak tam hrál Sadáma Husajna. Poměrně paradoxní na tom je, že Jerry Haleva je žid. <laughs> a dokonce uh, o sobě říká, že největší podstou bylo, když mu někdo řekl, že vypadá víc jako Sadám Husajn než Sadám Husajn. <laughs> a byly třeba přesně jako v rámci té konspirační teorie, že Amerika je vlastně tajný sponzor instalovaného dvojníka Sadáma Husajna a že vlastně jsou spojenci a ne žádní nepřátelé, tak měla být fotografie, na který si v oválné pracovně George Bush, třese rukou se Sadámem Husajnem. Byl to Jerry Haleva. Jasně. Byl to Jerry Haleva. A pak tady máme ještě, uzavřu pasáž dvojníku Sadáma Husajna, tímto člověkem, který vzal... Počkej, to je dvojník. Trošku, jako je to, je, to, už takový jako přitažený za vlasy, ale je to dvojník Sadáma Husajna, který vzal roli do nejmenšího detailu. Protože jedná se o muže, který se jmenuje Ali Irsan, původem z Libanonu, následně v Texasu, který se rozhodl svou životní roli Saddama Husajna vzít až do hořkého konce a byl odsouzen k smrti a popraven. Za to, že byl špatný dvojník sadama Husajna, předpokládám. Za to, že zavraždil svoji dceru a pět dalších lidí, protože jí podle něj svedli k tomu, že konvertovala od islámu ke křesťanství. To je taky skoro jako u Sadama Husajna. Je to, důvody měli podobně. Říkám, jako bral to, jo, to, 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 ne, to, to, to ten prostě podobně jako Dudajev, tak tenhle ten člověk si prostě jako řekl, že to musí dělat pořád. Formu nebyl schopen úplně napodobit, ale obsah určitě, jo. Toliko ke dvojníkům a já si dovolím při této To si ještě při... dovolím ještě jednoho dvojníka tam vecpat. Sadama? Sketman John, že jo. Ještě Sketman John. John je Sadama Husajn, podle mě. To možný. A ještě teda jedna popkulturní vložka. Když našli toho Saráma, možná víte, kde ho našli. Jo, On se schovával je... v takovém tom strašně malém, to byla Krakev. A je tam takový ten geniální nákres. S tím To prostě jenom asi dva metry pod zemí a tam mohl opravdu jenom ležet, nemohl nic dělat a měl tam jenom větráček. Tak je takový to, ten točivý, prostě nějaký čínský šmejt. Aby, tam prostě proudil vzduch. Aby úplně neumřel. A Prej trávil své poslední dny tak, že poslouchal nahrávky Mary J. Blige což je, myslím, to vyslovuju správně. Sou, sou, soulová zpěvačka. A přejídal se mafinama. Férno. A pak ho teda oběsili, no. A přitom to byl Alzeman. Alzeman. <laughs> Promiň, co, co tam měl? V pohodě. Já tady mám už jenom, protože si myslím, že bychom to měli jako uzavřít na nejbizarnější notu, co jsme tady zatím měli. Tak to jsem zvědavý, protože já jsem mluvil o pěkných hovodinách. Už to nejsou dvojníci. Ale mám tady asi nejlepší konspiraci, která se týká Sadáma Husajna. A to je ta, že invaze do Iráku ve skutečnosti nebyla podniknutá, protože tam byla ropa. Ani protože že Saddam Hussein tam měl poměrně dost nakradeného zlata. Ani proto, že Spojené státy tvrdili, že musí zabránit použití zbraní hromadného ničení. Ale proto, že Spojené státy museli zabránit Saddamu Husseinovi v tom, aby spustil hvězdnou bránu a stál se pánem vesmíru. Hmm. Pokračuj. Venku se buď nabouralo auto, nebo je bouřka. A přejdeme zpátky k tomuto. Zde vidíme Zikurat Ur, který je pozůstatkem, teď abych to nepoplet, to není to babylonská kultura, ale nějaká jiná, je to kultura sumerská. Mhm. A součástí Zikurat Ur má být funkční hvězdná brána, kterou původní sumerové komunikovali s hvězdnými bytostmi Anunaky, které jim, který jim umožnili. Být tak vyspělou civilizací před více než asi 6 tisíci lety. Aha, dali, jim technologie. dali jim technologie. O tomhle musíme udělat taky jeden krátký 20-minutový díl Aha. na sedm dílů. Tam můžeme se pak vrátit k tomuhle. A Saddam se měl tušit, že se tam něco děje, a dokonce se mu podařilo, že našel tu hvězdnou bránu a už byl krůčky od toho, aby ji spustil a stal se pánem vesmíru. Mohl komunikovat s Anunaky a měl teorie na zničení Ameriky a, celého, a podmanění celého světa. A proto američané museli vyrazit invazi do Iráku a zavraždit Sadáma Husajna. A chudák Sadám tam v posledních chvílích svého života hrozně hystericky se snažil odemknout tu bránu. Ty tam seš prostě u, proskočit. Star, u -u. Už tam vidíš toho tylka. <laughs> Možná to byl Barack Obama nebo Barry Soetoro. To byl Barry Sohetoro, který se vracel přes tu v bránu z té základny na Marsu, kde vyrůstal. <laughs> se tam byl podívat po letech na kamarády. Kdo? tak co, kluci, jak se máte? Kdo je ten knírač na druhé straně? Ten opravdu tam, ten sem nepatří, ne? Je tady bouřka, možná bouřka. si pro nás jdou taky. Možná se nedostaneme domů, budeme pro vás muset na další, další epizodu. Hillary Clintonovou, teď se chystáme. Jo, tak teď teď vám předložíme informace, které povedou k zatčení, zatčení Hillary Clintonové. Abych tím tu epizodu ústřích. A tímto vám děkujeme, že jste to poslouchali. Budeme se těšit na další epizodu, kde budeme pokračovat ve dvojnickém tématu. Tentokrát se zaměříme na celebrity. Je to tak? Na viděnou, na slyšenou a na konspirovanou. A na konspirovanou to byl Marek Koris. A, a já Honza jsem byl Palička. Honza Palička. A spolu jsme Akta I.